Čau čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u dalšího dílu ze série Hunter Story, konkrétně jsme dneska u 39. dílu, pokud to jsem správně. Vítám vás zase v Ice of Ice Online, jak chcete, a vítám vás po hrozně dlouhý době, to nevím, jestli jsem teda říkal, ale je to tak, protože jsem teď hodně dlouho nenahrával a bylo to z toho, že na to nebyl čas ani nálada, a když na to není čas ani nálada, tak se přece nemůžu jít natáčet. Ale na tom až tak nezáleží a zase jsem se koukal, tak nemám ani poštu, ale já si tu poštu ani nezasloužím, protože jsem teď dlouho nahrával. Takže to by tak nějak odpovídalo. A co se týče plánu dnešního dílu, tak nevím, jestli má cenu ještě tady něco doexpovat. Protože nám to už nedává tolik, jakože tady ty prostě v tyhle ty lokace nám ty questy dají už tolik expíčku. Ale zase jako prostě nevím. Nevím, jestli mám jít teda, jak jsem tady říkal, již do té jedné oblasti. Eastern Bridgelands, nevím, jak se to jmenuje, nečte teda. Ale nevím, jak bych se tam každopádně dostal, takže tenhle díl si zkusíme zajít do G, kdyby se náhodou šlo. A jestli ne, tak prostě ještě ten díl zůstaneme v Heralsu. Já vím, že jsem teda sliboval, že tento díl už půjdu někam úplně jinam, ale možná ještě zůstaneme tady a chvilku pokecáme. Já teda ten mikrák mám ten nový, jestli víte, nevím, jestli teda jste viděli unboxing, ale mám nový mikrák, takže prostě je to. No jako je, co to je. To je dobrý, protože mně se teda líbí víc, akorát ještě teda nemám bohužel to v cajku všecko. Jo, šuška, jsem to teď skočil. Jo, doma. Není to v cajku všecko, takže možná ten zvuk není tak kvalitní, jaké z toho mikráku můžete dostat, že to se omlouvám, kdyby drž tak nějak to, já to ještě musím pošachovat, ale dneska jsem se rozhodl, že musím rychle jít natáčet, protože mám teď na chvilku čas a za chvilku to budu muset někam jít, takže prostě teď mám chvilku čas na natáčení, takže dnes se natočím, že jo. Jejda, ty zase se skočil do vody. Tak, a vydáme se plně tamhle ten quest, jestli už vidíte. Já bych vám mohl taky poděkovat za... mám se tady ty talenty blbý, co? Já bych vám taky mohl poděkovat za super odběry, protože teď docela hodně odebíráte videjka, což je dobrý. Tyhle, doufám, že... Jo, počkej, teď se omlouvám, teď jsem tady něco to. Že docela teď dost odebíráte, což je dobrý pro mě, o to jsem rád, a teď mi aj hodně zvýšili odběry. Už se to blíží pomalu i 200, což je super. Protože za 200 určitě bude nějaký malý speciál, tak když tak odebírejte, ať se můžete říkat speciálu. Já jsem teda rád, protože jako taky to není jen tak zasáhnout 200, když asi jako to jen tak bude pro někoho. Každopádně pro mě je to úspěch a myslím, že tam by se to chcete. A tím pádem bude nějaké speciály, chtěl jsem udělat speciály z nějakého raidu, protože to jste na mém kanále ještě neviděl, takže nevíte, jestli vůbec umím raidovat. Ale dál jsem chtěl taky dělat speciálek z nějakých BGček za 85, ale to asi nebude speciálek, protože, hele, to je no dobrý, protože, jejdo, co to dělalo. Ježíš sakra, tak bych to mohl říct. Protože to chci natočit jako normální sérii a ne jako speciál, že to spíš bude klasická série, která bude mít nějaký konkrétní děj, a to, že v ní budu prostě chodit BGčka, já jsem to už říkal hodněkrát, ale jsem se k tomu tak nějak nedokopal. Hlavně musím pořádně nabindovat spely, protože nějak furt se mě to nelíbí ty bindy a nechci to klikat. Jako protože prostě nechci, abyste si mysleli, že jsem lama, ale jako já to neklikám, ale občas si něco nakliknu a chci prostě mít úplně všechno nabindovaný, protože ono je to lepší a já vám to v tom PvPčku pomůžu. Tak teďkon teda tady jdem splnit další questík, z něj jsme tady plnili jenom jeden, to je nějaké jenom na odevzdání, nic moc extra. A to je nějaký duch, čau duch, co to bylo? Takový ducháč, tak tam je dovnitř, půjdeme kouknout. Jinak teda nevím, jestli sledujete Hearthstone, ale mě teď Hearthstone hrozně chytl a baví mě... Jako co to je tohle? Baví mě o hodně moc víc než WoWko.
Takže ho teď budu točit taky, ale samozřejmě na obchodě jsem zapomínal, akorát nevím jestli... Sorry, já mám nyní rýmu zase nebo něco. Akorát nevím jestli teda jako... Nebo jako... Jako budou díly z Vovka, ale nevím jestli budu tak moc ukecanej. V těch dílech, protože... Hlas to mě baví víc a o tom se dá víc kecat, když tam furt vykládá, nevím jestli to znáte, ale rozhodně se koukněte, jestli ne. Protože tam furt vykládáte nějaký karty, že jo? A mu kecáte o těch kartách, ale tady prostě není až tolik co říct. Ale samozřejmě Vovku budu točit dál, protože to můj kanál tak nějak jako udělalo v podstatě, se dá říct. A určitě mi si myslím, že mi za chvilku začne zase bavit. Já ne, že by mě teď nebavilo, to ne, ale nebaví mě vůbec tolik jako ten Hearthstone. A možná mě za chvilku omrzí zase ten Hearthstone, vrátím se k Vovku, ale já samozřejmě nehraju mimo kameru, to jsem nehrál ani předtím, takže jsem na tom furt stejně. Možná kdybych začal hrát na nějakým jiným serveru, třeba by to bylo taky oživení, ale zase říkám, na to není čas, protože můj život nespočívá jen v hraní her, bohužel. Rád bych, aby to tak bylo, ale bohužel to tak není. I uvidíme, no samozřejmě ta série, co právě točím, je strašně časově náročná, je to velká cesta, hodně jako prostě těžká, těžká ne, ale nadlouho, hrozně časově náročná. A to je na ní právě to nejhorší. A proto je lepší mít nějaký ty série prostě dostačený nějaký jako, který prostě nebudou tak jako, to své náročný, jo. Protože tady to už vlastně si pamatuju, jsem začal někdy v říjnu minulý rok, samozřejmě s přestávkama. A teď konce je za měsíc říjen, že jo. Takže prostě, rok, jo rok, je to už rok, co vlastně... Natáčím tohle Huntera a level 40 je opravdu na rok málo. To si můžeme nalhávat, co chceme tady, ale level 40 je vážně málo. Tak a teď tady momentálně plníme tenhle quest. Už vám budeme mít 5, nějaký sůl, nebo co tu máme sbírat? Tak pojď sem sůl. Ještě jednu sůl. Kde pak je málo? Jejda, počkej, ty už po nás jdeš. Možná zase si na chvilku jít, zase jsem to kliku zase, já jsem plánil jen. What the fuck? Šupity, tak. Jo, tady je sůl. Ale já si chci změnit talenty, protože se mi tady ty už nějak nelíbí. Dáme si na chvilku ze survivala. Ať je nějaká sranda, oživení. Tak, survival, co si dáme za talent? Jo, tak teď mám, no kašlu na to, dám si to až potom, až na to bude čas. To je trošku jiná rotace zase, ale ono je to tak nějak netopéno. Nevím, jestli mě teda rozumíte, protože já často, když se koukám na svoje videa, tak tam prostě tak hůňám, že si ani, že ani nerozumím já sám, co říkám, jo. Takže to se omlouvám, když tak prostě vás si to nějak domyslete, jo. Ale to je, a to vy byste mi asi jinak řekli. Odevzdáme questíky, protože jsme si je tady udělali. Už zahrávám 8 minut, jo, ono se to fakt vůbec nezdá. Ty krása, tak, splníme. A splníme, tak ten díl nevím, jestli uděláme nějaký level. Tak, máme splněno. A povalíme se kouknout na ten quest 10. A nevím, asi tam máme někoho zabít nějaký úplně extra silného. Hele, ten někdo dělal archeologii. A stále ji dělá. Nebo to je prostě jenom tý hry. Nevadí, hele, tak pojď Borče. Já se dělám vyvolat, nebo co mám dělat? Jo, tady seš. Kill this bitch. Saka, to je nějaký OP, co? Nezdá se vám to? Je dole. Tak to bylo hodně OP, hele, ty prosím tě taky zabij, jo, dobrý. Tak a quest kompletní a mezi tím si můžu ještě udělat tady tu trojku. No a když já to radši půjdu odezdát a pak až tam, sakra ty stromy mě seru. Tak teďka bohužel neslyším zvuky z hry, protože nemám nasazený sluchátka, jak mám ten nový mikrák, jsem si je zapomněl nasadit.
tady nebudu šachovat, protože byste akorát slyšeli. Takže to samozřejmě jako, ne, to se kašlo. Doufám, že se toho odevzdáváte. Jo, dobrý. Co si vem, všechno je k hovnu. Třeba tohle, protože to prodáme za nejvíce. Nebo tohle je dobrý, počkat. Ne, nic. Jo, tady to je obraz do 40, takže tu mail věci pro Huntera ještě nebudou. No já vím, no. Zpomalé nás to v expení, i když bychom potřebovali spíše v tom expení zrychlit, ale tak bohužel. Hold Western Plagulence. Se koukneme až pak. Já osobně jsem tam expil všechny, co mám teď 85. Tak jsem tam expil úplně všechny postavy. Takže já to tam znám, vím, jak to tam chodí. Ty questy. A není to až tak hrozná oblast, ale poprvé se mi do ní vůbec nechtělo, protože mě přišla taková jako blbá, nelíbila se mi vůbec. Tak, teď co máme dělat tady? Fallen Beast. Aha. To je celý quest. Aha, zajímavý. Tak to prostě naklikáme. Klik, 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 klik. Počkej. Dobrý. A ještě jedno, Fallen Beast. Počkej, to není Fallen Beast tohle. Jedno, naklikáme to. Cože, já jsem neměl splněný nějaký quest z Ograma. LOL. Pojď. Ne, prosím tě, nezabij ho. Jo. Dobrý. To je hrozný dáte, explosiv šotku a je skoro mrtvej. No tak done. Questy done. Tohle se vyprcáme a se můžeme splnit, se můžeme splnit. Tak. Půjdeme plnit sem questíky. Tam si budeme splnit nějaké ty questy. A možná už ani dál ten díl ukončíme, protože dneska nemám. Dneska nejsem až tak ukecaný, takže nemá cenu to extra prodlužovat. A nahoru už nahrávám dlouho, 12 minut je poměrně dost. I když vím, že často moje díly mají i půl hodiny. A ono to nemá cenu až tak prodlužovat, vás to pak ani nebaví. Takže tak, ježiš, prosím tě, co se jako je, to prosím tě. Ty jsi se nezabil, ty. Šajze jeden. Tak. Dobré. Když se zabijem toho dlač, se tady nenudíme. Jak samozřejmě jako expení, že jo. To je takový jako, nic na tom není extra. Takže bych pak chtěl točit tady ty arenky. To by byla hodně velká prdel. Akorát kdybych zehnal někoho, kdo by se mnou chodil. Taky dobrý nápad. To se ještě uvidí. To je teďkon dobrý nápad. Protože arenky to mě fakt baví a ve dvou je to fakt velká prdel. Takže to bych si rád zašel. A pak ještě BGčka s nějakou postavičkou. To taky ještě zajdeme, to uvidíte možná někdy, já už se slibuju dost. Hele, možná dneska uděláme high level. Jo, šikovný jsme. Ne, velmi šikovný. Tak, máme Call Pet 3 a to je všechno. No tak jo, takže jako díl sice nebyl nějak extra dlouhej, ale jak říkám, nemá cenu to extra protahovat, protože prostě pak vás to akorát nebaví. A my se uvidíme u dalších dílů z WoWka, že to z WoWka nebo z něčeho jiného. A doufám, že se vám díl líbil, jste jo, tak budu rozhodně rád, že dáte like, subscribe nebo koment. A uvidíme se u dalších dílů, takže se mějte a čau čau.